Dneska tu mám R10 a R7 od Canonu a s nima i dva nových objektivy, 18-45, úplný základák, asi jeden z nejlevnějších objektivů, který budeme výdat k RFku a 18-150. Takovej hezký univerzál, oba dva jsou to aps objektivy dělaný přímo k těm přístrojům. Tak se na ně koukneme. Canon k těmhle tělům taky představil dva nový objektivy. 18-45 RF kovou a PSC kovou. To bude asi jeden z nejlevnějších objektivů, který k tomuhle budou k dispozici. A 1850. Ta 1850 je krásný cestovatelský objektiv, který díky tomu, že už dneska máme ty digitální korekce a ty těla znají, co ty objektivy dělají při různých ohniskových vzdálenostech, dokážou to skorigovat, tak bude výborný. Jsou to RFK, čili jdou tam nasadit i velké objektivy z velkých full-framových jako je R5, R6, R3 nebo R. -ko takže tam bude jedně docházet k tomu, že tam bude ořez v obrazu, čili třeba taková 50 1, 2 se stane 80 1, 2, což je fantastický. A třeba na takový R7, tak to krásně funguje, protože má 8 000 na rychlost závěrky, mechanický, 16 000 potom s elektronickou závěrkou. Představení těch přístrojů a celou recenzi můžete kouknout na fotoškole, já vám spíš řeknu pocitově, jak ty těla fungují a jak se mi líbí, co se mi na nich líbí, nelíbí. Začnu tou R7, to je asi očekávanější než R10, je to přece jenom RF, čili je to jako známka kvality, je to známka rychlosti a je to známka hlavně pro mě vždycky u kanonu přesnosti. To teda R7 jednoznačně dokazuje, ona má teď nový autofokusový modul, který na tom 32 megovém snímači dokáže rozpoznávat objekty, čili auta, motorky, kola, zvířátka, lidi samozřejmě letadla. Takže prostě si můžu co budu chtít detekovat. A pokud zrovna v té scéně nebude nějaký ksichtík s očičkama, s usměvavou pusinkou a mám tam navolený auta, tak prostě pokud mi tam nevleze člověk, který má vždycky prioritu, tak mi to bude ostřit na auta. Ve chvíli, kdy těch aut je víc, to je fantastický a funguje to mnohem líp než kdekoliv jinde, tak já si můžu přepnout mezi objektem 1 a objektem 2. Vůbec nemusím řešit, jaký mám středový bod nebo kam se mi to ostření posunulo. Prostě když je auto v záběru, ono ho chytí, hotovo. Stejně tak je to s motorkou. Ten je režim, který se jmenuje auto, moto, bicykl a v tu chvíli on prostě nepozná, jako vy si nemůžete víc vyspecifikovat, jestli chcete motorku nebo auto nebo kolo. Prostě on detekuje všechny tyhle ty objekty a vy si pak musíte mezi nima přepínat. Takže mě třeba, když jsem fotil motorky, tak se mi stávalo, že jako by chytil auto a já jsem se musel přepnout, on přepnul na motorku. To s mojí Fuji XH2S, která je fantastická, má dokonce skládaný snímač, což tady kanonu zatím není, tak tam si ale objekt přepínat nemůžu. Takže prostě, když mám zapnutou detekci objektu, tak on mi detekuje nějakou motorku a on se prostě rozhodne, že tohle je ta motorka, na kterou budu fotit a naschledanou. Neudělám s tím vůbec nic, nemůžu si přepnout na levou, na pravou, takže ve výsledku s XH2S fotím jedině tak, že si ruším detekci objektu dávám si normálně ostření na střed, chytnu si ten objekt, který chci sledovat a ten mi to potom sleduje. To tady jde taky na Canonu a funguje to fantasticky. Je jedno, jestli rozpoznáváte objekty nebo ne, prostě když si ho tady chytnu na hlavkový zelí, tak on drží to hlavkový zelí, aniž by věděl, že to je hlavkový zelí a ten autofokus ho zkrátka udrží. Výborně. 15 voken za sekundu s mechanickou závěrkou, to je super. Je to samozřejmě ovlivněný tím, jakou máte kartu, jak rychlou a jak dlouhý je ten buffer. Takže zatímco u R10 vám zhruba po sekundě dojde, uděláte 15 voken a tím je konec, tak tady samozřejmě to vydrží o něco díl na té R7. Mně se popravdě podařilo s tím vydržet asi 3 nebo 4 sekundy do hravu. Úplně mi to stačí. Nepotřebuju víc. Jsou tady dva sloty na kartu, takže svatební fotografové ho můžou krásně použít jako druhý tělo a nemusí se bát o to, že ty, o ty data přijdou kvůli chybě karty. Ta R10 je v tomhle samozřejmě limitovanější. Tady je za mě teda dost nevhodně umístěná karta a baterka a hodně malá baterka. Tady dole. To znamená, pokud bych měl ten foták na stativu, tak je to docela blbý, protože to musím sundávat, nebo to tam dát tak, aby prostě ta baterka šla vyndat, nebo karta tam nešla dát jinak. Představte si třeba timelapse, když budete chtít dělat, nebo budete fotit v zimě noční krajinu, tak ta baterka přece jenom se rychle vybije, vyměnit jí je docela problém. Naštěstí to zachránil Kanon tím, že oba dva ty přístroje mají USB-C a jdou přes USB-C nabíjet. Čili vy si strčíte powerbanku do kapci, kde je teplo, no a USB-C normálně ten foták můžete nabíjet i za běhu, což je jako velmi dobrý. 24 Mega UR bohatě stačí, na to nepotřebuju víc, to je krásný rozlišení, co mě baví je výklopný dotykový displej, kterým si můžete volit objekty, na který zaostřovat, Zrovna tak i joystick, který tady je, takže můžu krásně s tím jako fungovat. Jediný, co nemá, co bych jako byl rád, kdyby bylo tak je stabilizovaný čip. Ten tady hní, je tady klasický, pevný, ale zase o to méně věcí se může rozbít a o to kompaktnější ta R10 je. Za mě je to ideální přístroj pro každého, kdo chce začít s fotkou a chce to myslet trochu vážně. To znamená, že chce mít kam růst, protože když si dneska koupíte sadlovku nějakou ze základních, tak prostě potom vás čeká stejně přezbrojení na rf objektivy. Tady už to rovnou máte s rf a můžete růst do rf řady, která, co si budeme povídat, bude mít budoucnost a tím, co ty zrcadlovkový objektivy, ať se kanon čertí, jak chce, už to postupně přestal vyrábět, lépe řečeno vyvíjet, vyrábějí se dál, ale je otázka, jak dlouho to bude, že? protože svět patří bez zrcadlu. U R7 Tady je docela dobrý i video, tady se dá točit i 4K v 50 nebo v 60. Co je tady nedobrý, je rychlost odečtu dat ze snímače. Takže i když je stabilizovaný a dá se s ním krásně udržet i něco málo z ruky, tak pokud začnu švenkovat, tak tam samozřejmě je rolling shutter je jako blázen. Je, to je prostě fakt Canon D dual pixel autofokusem, takže autofokus je fantasticky, je výborný, ale prostě v, tom, v těch odečtech to není skládaný snímač jako má třeba to XH2S, takže to není úplně ono. Co taky není úplně ono, je ve 4K video, když točíte v 50 nebo 60, protože on to bere z celého snímače a bere to prokládaně, takže to video není zrovna nejostřejší. Když točíte 25, 24 nebo 30, tak to ale bere oversamplovaně ze 7K a to vypadá moc hezky. Samozřejmě, je tady hledáček, tak jako na R. -ku. Oba dva ty přístroje dostali dokonce nový sánky, který umějí nejenom blesky, ale umějí taky mikrofony a další příslušenství digitální. Já osobně s R7 jsem si říkal, co to bude dělat, když tady je tohleto kolečko, nebude mě to štvát. Mě to docela bavilo. Je to kolečko, kterým vlastně tady bylo by jinak tady nahoře, je přemístěný a je to strašně rychlý, je to operativní, takže tohle je paráda a samozřejmě Canon chválím za to, že R7 má krytej čip, čili když takhle tady můžu blbnout někde u pole s objektivama, tak to není žádný problém, vím, že ten čip bude čistý, to R10 nedostala. No, Tohle je levnější přístroj, který se hodí pro ty, kteří chtějí začít, anebo prostě nepotřebují ty pokročilé funkce. To znamená, nepotřebují víc než 15 snímků za sekundu. Kdo potřebuje víc než 15 snímků za sekundu? Nepotřebujete stabilizovaný snímač, nepotřebujete mít krytý snímač. Nevadí vám, že ta baterka zas tak tolik nevydrží a je to spíš takový to jako víkendový foceníčko. A nebo prostě fotíte portréty a je vám jedno, že budete mít baterky dvě, tři v kapse, protože proč ne? Ve chvíli, kdy chcete to náročnější nasazení, chcete, aby ten foťák byl odolný, aby díl vydržel na baterku, aby měl stabilizovaný snímač, který dokonce vás dokáže skorigovat. Ve chvíli, kdy nedokážete, tak jako já, držet foťák rovně, tak on to dokáže narovnat, tak prostě R7 může být ta správná volba. Osobně bych pak přemýšlel, jestli se mi už nevyplatí do R6, jako do full frameu, ale ta R7 má své výhody. 32 MB, a z APS-C, čili pokud budete fotit ptáčky nebo něco takového, co je jako nesmyslně daleko, tak tady si vlastně dosáhnete 1,6x tak daleko. A ještě máte větší rozlišení, než má ta R6. No a je to příjemný malý, dobře se to drží. Za mě jsou to výborný přístroje. Tak mi dejte vědět, který byste si vybrali vy. Tady pode mě do komentářů a mějte se hezky. Ahoj.